jak vypočítat složený zlomek. A co to vůbec ten složený zlomek je? Složený zlomek je zlomek, který má v sobě víc zlomkových čar než jednu. Ta hlavní zlomková čára je vždycky ta, která je u toho rovná se, na úrovni toho rovná se. To, co je nad tou hlavní zlomkovou čárou, nad tím rovná se, to je čitatel toho zlomku, to, co je pod, to celá je jmenovatel. Tak a teď ta hlavní zlomková čára znamená děleno, a já už jsem v těch předchozích videích vysvětlovala, že dělit zlomky neumíme, že je převádíme na násobení a převracíme ten druhý zlomek. Takže tady to bude fungovat stejně. Vezmu to, co bylo v tom čitateli, napíšu to na úroveň toho rovná se. Takže mám 8 patnáctin. Potom místo té hlavní zlomkové čáry si napíšu rovnou krát, abych to tady furt tisíckrát neopisovala. A ten spodní jmenovatel převrátím. Takže to, co bylo ve jmenovateli... Píšu do čitatele, to, co bylo v čitateli, píšu do jmenovatele. Tak, no a tím jsem si převedla složený zlomek na obyčejné násobení. A my už víme, že když je tam krát, tak se krátí, než se začne násobit. Takže hledám dvě čísla, která mi jdou vydělit stejným číslem: 15 a 25, a 5, 15 děleno 5, je 3, 25 děleno 5, je 5. 8, 64, 8, 8 děleno 8, 1, 64 děleno 8, 8. A vynásobím, co mi tam zbylo. 1 krát 5 je 5, 3 krát 8, 24, 5, 24 je výsledek tohohle složeného zlomku. Ten složený zlomek ale může vypadat taky trošku jinak. Může vypadat třeba takhle. Bude tam 8,15 lomeno a dole bude 64 a nic víc. A to rovná se bude tady u té druhé zlomkové čáry. Takže ta druhá zlomková čára je hlavní. To znamená, že to, co je nad ní, já píšu rovnou za to rovná se, dávám krát. A to, co je pod ní, bych měla převracet, ale ono je tam celé číslo. Já si z toho celého čísla můžu udělat zlomek, takže tam připíšu jedniny. Takže 64 jednin, to je normální 64, ale já to potřebuji proto, abych to mohla převrátit. Tady mám jedničku, protože to bylo v tom jmenovateli, píšu ji do čitatele a 64. Tak a už máme zase krát, takže krátíme osmi, hm, tady jednička. 64 děleno 8 8. Tak a násobíme 1 krát 1 1, 15 krát 8, 120. Výsledek 1 120. Nebo by to mohlo vypadat třeba takhle. Bude osmička, tlumková čára, a pak bude 64 25. A tentokrát bude to rovná se tady u té první zlomkové čáry. To znamená, ta první zlomková čára, ta je ta hlavní. To, co je nad ní, já mám obsat. Ale protože počítám se zlomkama, potřebuji zlomek a ona je tam obyčejná osmička, tak já z té osmičky zase ujám zlomek tím, že tam napíšu tu jedninu, 8 jednin. Pak dávám krát a ten spodní zlomek celý převracím. 25, 64, máme tam krát, zase krátíme a výsledek je 25 osmin. Hotovo. Tak, no ale většinou ty příklady vypadají takhle, jsou složitější. Máte tam v tom složeném zlomku i nějaký plus, mínus, smíšená čísla. Takže vám tady ukážu teď, jak si řeší ty složitější, ale v podstatě to je všechno to, co už umíte. Nejdřív si převedete všechna smíšená čísla na zlomky. 1 krát 2 je dva plus jedna je tři. Takže místo jedna a jedna polovina. Píšu tři poloviny. Zbytek opisuju, to jsou zlomky, už připravený na odčítání. Dole 1 x 3 je 3 plus 2 je 5, takže místo 1 a 2 třetiny píšu 5 třetin. Zbytek opisuju. Pořád se nechávám ten složený zlomek. Dokud tam nahoře nebude takhle, jak jsme to měli tady do toho příkladu, dokud tam nahoře nebude jeden zlomek a dole jeden zlomek, tak to pořád budu opisovat tady s tou hlavní zlomkou čárou. Ta se zbavím až úplně na konci. Tak, teď tady mám odčítání nějakých zlomků, takže já si najdu společného jmenovatele pro dvojku, čtyřku a šestku. Dávám na společného jmenovatele ty tři zlomky. To je 12. 12 jde totiž vydělit dvojkou, zároveň jde vydělit čtyřkou a zároveň jde vydělit i šestkou. Tak, dopočítám čitatele. 12 děleno 2 je 6 krát 3 je 18. Pak napíšu znamínko. 12 děleno 4 je 3 krát 3 je 9. Napíšu znamínku. 12 děleno 6 je 2 krát 1 je 2. Dole ve jmenovateli udělám to samé, ale jenom pro dva zlomky. Nejmenší společný násobek pro trojku a pro dvojku je 6. 6 děleno 3 2 krát 5 je 10. Znamínko. 6 děleno 2 má 3 krát 1 je 3. Teď si tam ty zlomky upravím. Ty čitatele musím sečíst, bude číst podle toho, co tam je za znamínka. Takže 18 minus 9 je 9, minus 2 je 7 dvanáctin. A vidíte, už tam mám jenom jeden zlomek. Pak je hlavní zlomková čára. Dole s tím zlomkem udělám to samý. Upravím čitatele. 10 minus 3 je 7 šestin. A už tam mám taky jenom jeden zlomek. A teď už můžu se zbavit té hlavní zlomkové čáry. Takže to, co bylo v čitateli, opisuju hned zarovná se. Místo hlavní zlomkové čáry dávám krát. To, co bylo ve jmenovateli, převracím. Takže 6, 7. A teď mám krát, takže jdu krátit. Sedmičky si dej vydělit sedmi, zůstanou mi tam jedničky po nich. Šestka a dvanáctka, jde šesti. 6 dělá 6 1, 12 dělá 6 je 2. Výsledek teda je 1 krát, 1 je